This should be interesting. Dobří lidé, já jsem to potom udělal nějak jako s nějakýma 80% životy, nevím, jak jsem to ani dal, nebo se 60, on mi pak možná ještě někdo střelil. Ano, teď potřebuju tuhle tu uklidňující hudbu. Jak tam hraje, počkej, já si ji dám na hlas. Vypustit, tak musím vypustit páru, to už jsem vypustil při tom, když jsem to asi půl hodiny tady hrál znovu. Tak, teď mi dělá srdce takhle. Mi normálně chce, jak chestburster, jak alien mi chce vyskočit tady z hrudi. Nahrát hru, to mi mod, teď už jste viděli, co tam bylo samozřejmě, že jo, na další den, ano, už jste, tak já to možná nechám až tady do toho, ty vole, co tam sedíš, ty, to už tam stojí na židli, ne, trouba jeden. Tommyho šéf Clark umrel při přestřelce v přístavu, odteraz odpovědáš za chod motelu, asi jeho majitelom, musíš ale pomstit Clarka, ale musíš najít, kdo stojí za těmi banditmi, Biff by mohl vědět, kdo za tím stojí. Vela šťastia. Tomu Slovákovi, který vytvořil tenhle, tuhle modifikaci, děkuju. Protože tohle je nějaký pojebaný úplně tato ukázka, já tam dám asi jako pro porovnání tu, kterou jsem natočil já Frapsem, jako když jsem to, jako potom, když už jsem měl ten skutečný pokus, tak jsem zbytek natočil Frapsem, nevím, proč je teď záběr na Tommyho rozkrok. To mělo být správně na Tommyho obliče, jo, ono to bylo teď nějaký pojebaný a vám tam dám pro porovnání, vám tam dám ještě ten, jak jsem natočil já a tohle, to bylo nějaký pojebaný tato ukázka, ale nevadí. No tak to je jako taky super, co jsem, v jakým jsem to motelu, ty vole, já se odsud ani nedostanu. Prázdný ruce, no super, to je nejlepší jít s prázdnýma rukama ven, že jo, to mi to sam, to se musí, jak se tu ještě dojdem vychcat, nemůžem. Jako upřímně doufám, jak to, že tam nemůžu, já jsem majitel motelu, teď já teď musím jako do každého pokoje, nemůžu snad. Tady je lékárna. Já ani nevím, jestli ji jde použít, nebudu to ani zkoušet, ale to byl dobrý podraz, tam jako v přístavu ta falzifikovaná lékárna. Tomu Slovákovi, který tvořil tenhle ten mod, tomu opravdu ze srdíčka děkuju, protože takový rekty jsem ještě ve svém životě neviděl. Naštěstí teď asi, já ani nemám překupníka, že jo, už všichni umřeli tam v té přestřelce, takže dobrý. Ono to spíš byly jatka, to nebyla přestřelka. Já jsem si tu už zavřel ten noťas, protože už nebudu asi potřebovat jako tu mapu, já myslím, že se víc jako misi bude odehrávat tady, že třeba pojedu jakoby k tomu statku, jak jsme byli ve výletu do přírody nebo něco takového, ale patrně ne, takže já tady nemůžu mapu, zase si to slumím do uší a můžeme jet v pohodě dál, dobří lidé. Je... Ještě teď mě chytají infarkty, vole, jak mě tam vždycky ten, buď ten neviditelný člověk mě tam ubil pěstí, nebo si mě jenom tak napřipravil, aby tam na mě mohli zezadu páni brokolicáři. Ano, dobří lidé, tak taková, je to skvělá modifikace. A vypadalo to docela dobře, ne, ze začátku a potom najednou takový rekt. Jako doufám, že už tam nic těžšího nebude, než bylo tohleto, já už bych to nedal. Jako kam se hrabe Mission Pack a Clarkův motel, to bylo ta první verze.
To jsem sice taky nemohl dát, ale to bylo prostě, že jsem začínal někde, kde jsem se mohl rozkoukat, jo, mohl jsem se v pohodě připravit, na koho půjdu, ale tady... Get wrecked Biohazard Joker, hodíme tě prostě mezi 10 chlapů, najdi si cestu ven. Hraje nám tady taková ta podezíravá muzika, že jo, jako vždycky. Jak se tam Tommy ještě kreten do té ukázky usmál, ne, jak prostě, jak tam... Najednou byl šťastný. Teda, vy jste to neviděli v té druhé, ale v té první, jak jsem nahrál, tak tu tam dám opravdu pro porovnání, mám jí tam musím dát, protože to bylo úplně divný, ne, teď ten úhel té kamery, napřed Tommy stál na židli. A potom jako takový úhel kamery na Tommyho rozkrok, nevadí, Poldové, ne, to nejsou Poldové. A tamhle ale přede mnou jedou Poldové, už to jedu 105, takže teď to pěkně takhle nepotřebuju Poldy, tyhle zabrzdí na ten omezovač. Tak tady je takhle trošku zbrzdím, ano, děkuji, já tu pěkně takhle projedu, tebe taky zbrzdí Poldy a já si to takhle šinu opět k tlustýmu Biffovi. Jako vždycky, že jo, to prostě, kdo do svý modifikace v Mafii 1 nepoužije tlustýho Biffa, tak ta modifikace nestojí za nic. Sakra, tady už bych mi neměl mít pouta, já to tady rychle projedu, aby na mě nikdo nemohl. Tak, tady už doufám Polda tamhle, jde zase jeden Polda, takže tady už pojedu spořádaně, naschledanou pane policajte. Tak, nic, nikdo na mě nemáte, už prosím žádný takovýhle stavy, jakože najednou na mě bude střílet 20 lidí, najednou to ne. To prosím ne, bych se zase přemístil na jinou lavičku, to rád vidím. Nechám si takhle našlápnutý motor, doufám, že se našlápne nebo ne. No tak asi ne. A já naopak bych nechtěl součitý. Já dám asi ten noťas někam jinam, protože mi tu docela překáží, nemám tu pití, mám ho tady kilometr od sebe. Zjistil se, že... Můžete mi prosím vás říct, jak mi tam naskočilo to pátrání? Můžete mi to prosím vás někdo jako objasnit, jak mi naskočilo pátrání, když policajt byl někde tamhle, ještě u Terranova Bridge? Paráda, tak jedeme toto, Tome. Zjistil si, že šéf Banditov se ukrývá v hotelu Corleone, samozřejmě jako hotel Corleone další lokace, která musí přijít do modifikací. Zajde za žlutým pítom pre nějaké zbraně. To už je taková běžná rutina pro mě, že jo, v modifikacích, já už jsem byl za žlutým pítem jako v mým let's play na Mafii a na její modifikaci jsem byl za žlutým pítem tak 20krát možná víckrát. V téhle modifikaci nějak moc jezdí policajti, jsem si všiml, dobří lidé, ty pojízdy, ty mě tu každou chvíli prostě nějak stihnou, nevím ani jak, nevím ani jestli můžete za pokutu dostat taky nějaký pátrání, jakož by po vás pátrali, aby vám dali pokutu, ne, v Poldové. Tak, no to vidíš, tohle se třeseš, Tommy. A ten přitom byl blíž než ten... A bacha, stůj! Policajti v protisměru jedu. Opravdu nevím, dobří lidé, teď je už... Je 10:45, já jsem myslel, že dneska ještě načnu ten Scrapland, ale vypadá to, že dneska budu celý den dělat... Vidíte ty poldy, zase tam byly. Vypadá to, že dneska nestihnu ani Die Hard, ani Scrapland načít, prostě budu, pojedu tohleto. Celý den asi, já nevím, dobří lidé. Nevím opravdu jako co měl ten kdo vytvářel tuhle modifikaci, jako co měl na mysli prostě, to jako, to je opravdu jako tak dobrý, že prostě tam postřílel všechny ty lidi třeba s 80% životu, jo? A potom se ještě musel dostat. Ten taky nechápu, proč když mám ten nákladňák, proč nemůžu vyjet tou zajebanou cestou hlavní do toho přístavu, jak tam vyjíždí nákladňáky. Jak mě to tam zastavilo a nemohl jsem jít dál. Proč jsem se musel prostřílet tam tudy, už jsem to mohl mít hotový dávno, ne, nebudeš, ne. Kam já vůbec jedu, za žlutým pítom, že jo? Tak, nebudu to brát zkratkou, to ne, protože to mám uložený až někde u sebe teď doma, v tom motelu. Hele, tady ale ty gangstři, kdybych ho přijel toho gangstra, tak mám nějaký zbraně já, ne? Už sám od sebe. Ale ne, zajdem takhle, a možná bych mohl přijet nějakého gangstra tady, jestli ho uvidím a vzít si Thompsona, kdyby náhodou tam byly nějaký komplikace. Tady toho. Tak, výborně, já si v pohodě dojdu takhle pro Thompsona. Tak, nastartuj. Ty tu naříkáš a chudáčku placáčka si zhodil, že ano. Tak jen tak pro jistotu, pro radost si vememe Tomíka. Ano, budu se tady motat dlouho, ty se taky před mnou budeš motat dlouho, vymři. Saltičko vzad a spíš. Budete se tady motat dlouho. Přeju příjemný pobyt.
Chtěl bych pokoj, nejen tak na jednu noc. Jasně, pane. Přeju příjemný pobyt. Tak, jsem zvědavý, jestli tu někdo bude. Počkej, to je překupník, ten je hodnej, že jo, myslím. Doufám. Jo, to je starý dobrý žlutej pit, já myslím, že je mrtvej. No jasný, čau. Ještě jsem na něco zapomněl. Okej, posluš si. Dick. O, co, Dick? Big Dick? Napodobně Pickwicku. Takže to Mika mám, toho nepotřebuju. Já nevím, vemu tu pumpu. Jo, vemu pumpu, vemu Colta Magnum. Jo, vemu Magnum. Naschle. Zajdi do hotelu Corleona, najdi šéfa banditov. Vřele rád. Natáčím vůbec, jo, natáčím. Všechno jede, všechno už se to roztáčí. Já ani nevím, kde se mi to naposled uložilo. 10.11? Se mi to asi uložilo u toho, ne? U... Jak se jmenuje ten baklažán? U... Ty vole, Biffa. Prosím vás, hlavně mi to nepište do komentů, jo, že se jmenuje Biff, protože já to vím. Já, jste jako jste mi u týmy se omerta, jak jsem si nemohl vzpomenout na Salvatorovo jméno, tak mi tam prostě asi 10 lidí, 10 komentářů mi tam napsalo, s nadsázkou, asi 3 lidi mi to napsali. Ale prostě plno lidí mi tam píše, jako, že se jmenuje Salvator. Já, dobří lidé, nebojte se, já vím, že se jmenuje Salvator, jako to, že si na to nevzpomenu chvilku, jo, to neznamená, že, jako, že si na to nevzpomenu nikdy. Jste hodný, že jste mi napsali, že se jmenuje Salvator, ale dobrý, v pohodě, díky. Zastavte ho, ano. To víš, že jo, já budu zastavovat pěšákovi. Ještě teď mám takový drobný infarkt, dobří lidé. Drobný infarkt se ještě pořád dostavuje z té přestřelky v tom přístavu. Já nevím, opravdu. Tyhle, tamhle jsou poldové, doufám, že mě neuvidí. A, viděli mě. Rychle. Nemůžu tam... A tak můžu tam s Poldama na vocase. Teď už mi to nevadí, že tam jdu s Poldama na vocase, ne. Prehledaj hotel a najdi šéfa, to bude zase prdel tohle. Najdi šéfa, můžu s Colt, Square. No já to věděl. Počkej, já zkusím, nahrálo se mi to. 10.19. Jo, to je teď, takže já to dám nahrát. Odhodím Square a zkusím se zeptat napřed. Možná to jde. Aha, tak nejde. Tak nic. Takže to uděláme starým dobrým způsobem. Ano, s loparou na 20 metrů, to víš, že jo. Dvě střely a spíš. Sakra. Jsem si měl vzít jenom tu brokárnu a ten Thompson, ty vole, to bude hrozný přehazování. Nahoru mám Thompson, dolů mám brokárnu, jasně. Tak, prohledej hotel a najdi šéfa banditov. Tady bude další s loparou, že jo? Kde je, ty vole? Jo, úplně tady cítím, jak tu... Ten bude určitě u ředitele. Moment, já si jdu ještě pro ten klíč, ten určitě bude potřebovat ještě klíč od toho ředitele. Aby to bylo samozřejmě co nejvíc jako příběhový. Aha, tak ne, tak promiň, viď. Tady je dokonce lékárna, tu asi nebudu moc použít, jak je zvykem. Tak, jenom bacha tady na toho s tou luparou. Najdi šéfa banditov, to jsem teda fakt zvědavý. Prehledaj hotel, to bude asi trvat 3 týdny. Já myslím, že je u ředitele. Mám takový jako neblahý tušení, že je nahoře. Úplně. Ale že tu nikdo není, tyhle, to se mi jako nelíbí. Najednou jich tu zase bude 3 miliony lidí na mě. Ty vole. To jako musím probíhat jako pokoj po pokoji. Jako opravdu, jako pokoj po pokoji budu probíhat, jo, tady. No, tak to asi, počkej, ještě, jestli tu někdo není. Tak to asi zrychlíme, dobří lidé, já na to moc nervy nemám. Čau, holka. Ty se nezdáš tady, pěkné tvary, nesmíme se nechat tady zlákat. Tak tady je schodiště, no a já to tu budu probíhat pokoj po pokoji, až ho najdu, tak se uvidíme. Zamčeno. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.